Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. A došlo let's play za říši. Říše. A tady ten náš let's play je na tom asi nejhůř ze všech. I někteří z vás už si myslí, že to je zabitý, ztracený, že už bych to neměl asi hrát, ale já furt doufám, že se to dá zachránit. Já myslím, že se to dá zachránit. Každopádně nechci to jen tak opouštět, ale asi to opustíme možná brzy, protože ty války, co nám tady všichni vyhlásili, to je fakt for. Tak. Já potřebuji udělat dvě věci tady. První, která je jasná, je tady s pokladníkem Dolfem Knarhelmem se pokusit dobít Gorsel, jenže tady vidím jako nepříjemnou zprávu to, že Boris Smrtonoš se na něj taky chystá a má tam blíž teda. Druhá špatná věc je, že já buď to můžu jet takhle po moři. Jaký pocit, že asi jsem, že jo? Tady to vypadá, že už jsou útesy, že tam asi jako, nevím, jestli ta hra to úplně nějak bere v potaz, asi jo. Takže bychom zajeli sem, protože já nechci jet přes to jeho území, což by nám zase zhoršilo vztahy s ním, který se teďka lehoulince zlepšují. A to zase nechci tady zbytečně ohrožovat, protože těch vztahů špatných máme více. No to je hezké. Více než dost. No a druhá věc je ta, že tady s kastelánem, stavitelem Volkmárem Pochmurným bych se potřeboval přesunout naproti trpaslíkům, abychom jim ukázali, zač je toho kopí. Ale tam je problém, že tady jsou druzí trpaslíci, to je Karak Ziflin. A Karak Ziflin jaksi má taky slušnou armádu. Teď spíš řeším, jestli to nechat na pospas Helmgardu, jestli to zvládne ubránit Helmgard, anebo jestli tam necháme teda armádu, ale já mám pocit, že bychom ji asi měli přesunout, protože jestliže ten trpaslík půjde pak na Altdorf, tak teda nevím, jako Altdorf se ubrání, to zase jako jo, to si myslím, že sice tenhle má brutální armádu Brok Železňák, a teda nevím, jak s naší armádou proti Brokovi Železňákovi, útok asi ne, přepadení možná, obrana bude asi zajímavá teda. Ještě se pojďme podívat, já mám pocit, že tady je to všechno pojmenovaní, tahle armáda. Tady je všechno obsazeno. Co obsazeno býti může? A tudíž nemůžeme dále pojmenovávat, takže aspoň to máme z krku. No. Peníze máme nějaké a já jsem si říkal, že bychom peníze mohli investovat dvěma způsoby. Buď to teda tady ještě zainvestovat do obrany, což je tohle. Ne tohle, kecám. Tady bychom zainvestovali do tohle, což by nám odemklo někdy do budoucna říšskou gardu. Přidalo by nám to říšskou gardu jako do posádky, takže by se ta posádka ještě zlepšila. Tohle to by bylo fajn taky odemknout někdy, ale to musíme v hlavním městě. A nebo spíš možná tady postavit kalcovnu a mít to tak nějaký prachy, protože to tady hezky vylepšíme. Postavíme tady kalcovnu. Tady pole nebudeme upgradeovat, ale podíváme se sem, hle. Tak, jako první věc, Karaknorn, s kterým vedeme válku, který nás nejvíce ohrožuje. Mírová smlouva. On to nechce přijmout, zkusíme mu dát ještě nějaký prašule, 1000, já mám pocit, že minule to nechtěl, myslím, že jsem to zkoušel, ne minule, on to nechtěl vzít, no uvidíme, zkusíme znova, nabídneme platbu, jasně 1000, mírová smlouva, furt je to nižší, nechce to, dobře, tady máme Marienburg, ten nechci, Midenland, s těma potřebujeme zlepšit vztahy, to si trošku zlepšuje, tak my tomu pomůžeme, nabídneme malý dar, to je 500 zlatáků, to je v pohodě. OK.
komu bychom ještě mohli něco nabídnout? Hele, co ten Karak Ziflin? Co kdybychom podplatili Karak Ziflin? Když teda nemůžeme podplatit Karak Norn, tak Karak Ziflin. S těma tak hrozný vztahy se zhoršují brutálně. Dobře. Zkusíme prvé 1000. Uvidíme, můžeme to asi, že jo, upravit. To je furt nic, ale furt nechtěj, to je hrozný. To je hrozný s vámi trpazlíci, já myslím, že byste chtěli prachy. A vy jakože ne, jo. Furt. Chtějí válčit prostě, chtějí válčit. Dobře, chcete válčit. OK, tak já vám dám válku, co ty máš za armádu? 15 regimentů, my tady máme v Helmgartu, to je nějakých 7, když nebudu počítat moždíř, je to pouhých 12 regimentů, plus oni tam mají hrdinu. Rorek, žulová pěst, ty vole, Rorek. No. Helmgard byl dobit Rorkem. Helejte se, jako první věc. Nalodíme se na čluny a vyrazíme, tady mám takový pocit, že Dolfova armáda by si měla s Gorselem poradit, tam nejsou hradby. Takže to je fajn. Takhle. Hele, já můžu se i vylodit, jako. Je dobrý, akorát já už nemůžu zaútočit. Teď si tak vzpomínám, byl ještě v nějakým... Tady jsou elfové vlastně, ne? Nejsou tady elfové tady v téhle oblasti. Že tady je Paravon. Tady jsou bretonský ty. Byl vůbec v nějakým Total War námořní bitvy, byly, kromě teda Empire Total War, tam si to pamatuju. Já se vydám jenom tak, já se nikam nevydám, protože já jsem zůstaneme takhle, no, protože evidentně se stejně nemůžu nikam vydat. Zůstaneme takhle, já jsem myslel, že se vydám aspoň tak jakože na dosah, abych, kdyby náhodou dobil Helmgard, tak on bude tak nějak jako na půl pocuchanej trošku, si myslím, optimisticky to vidím, že bychom ho trošku zranili tu armádu, tak bychom ho dorazili, no. To bude takhle hold, takhle, peníze 6800 kupovat v Elhartu, co máme v Elhartu nakoupit, tam se nakupuje, tohle, hele, koupíme statek, budeme růst a navíc v té naší provincii se bude doplňovat víc to. Můžeme obchodovat pak s barvivama, což je super, s keramikou a to je tak se vším, ale my teďka máme strašně blbý vztahy teda, protože jsem hrozně kašlal na tu diplomacii a tím pádem nemůžu s nikým obchodovat, což je blbý, což je hodně blbý teda. Tak, jo, zpomal ho, jo, zpomal ho. To by bylo fajn. Tady ti agenti Marienburgu. Ne, do prkínka. On už tam je. On to zabral. Nezabral to. Konfederace. Oh shit. Trpaslíci Karakadrin. Pomocí obratné diplomacie. Vyvinuli jsme novou Ty ku... špinavá. Nordlandská. Do prkínka, no ty vole. Co vy jako, no tady máte moc velkou, jsi říkal, že bych náhradní. A co ten Lensten teda, tak zabereme ten Grungzind. Když teda máme, když jsme ve válce s tím Karak Ziflin. Tak zabereme do prkínka. No a ještě se mi zhorší vztahy ty vole. Já si na to vyprdnu, tak oni... To battle! Dobrý. No, tak to nám nevyšlo.
To jsem čekal, že by nám to mohlo vyjít a nevyšlo. Ten tady furt sídlí, hele. Ten tam furt sídlí. Kam zmizel ten Parchan trpasličí? Se bude muset jít asi podívat. Ten se stáhl. Zkusíme se posunout lehce do přepadu. To je asi jediná naše šance, jak ho sejmout, Parchanta. Peníze nám trošku stoupají, což je fajné. V Isleheartu vylepšíme švadlenu. Tady můžeme vylepšovat říšský kapitán. Střelci z pušek. No to všechno potřebuju budovu, zbrojnice a puškaře. Potřebuji tohle teda postavit. Prvé ale potřebuji upgradeovat tohle a na to potřebuji přebytek, což bude příští kolo. Dobře, takže šetříme. Asi vybereme jenom technologii, jestli nějakou můžeme vůbec vybrat. Můžeme vybrat vylepšenou zbroj pro lehkou jízdu, kterou vůbec stejně nevlastníme, takže to je jedno. A diplomaticky jsme na tom teda jak? My jsme se... Komu jsme se chtěli zavděčit? Dary. Tady jsme dali dary, což je za 9, to se trošku zlepšuje ten vztah. Muset vydržet asi. Tady se nám to zhoršuje, to není dobrý. S kým vedeme? S Bretonií vedeme válce, nebo s náma jsou ve válce. Proč Bretonie s náma ve válce? Karak Ziflin, Karak Norn. Co s váma, trpaslíci? Diplomaticky nic nechcete. Kislev se zlepšoval, ne? Kislev je neutrální. Kislev je ale strašně daleko. Já bych potřeboval nějaký spojence, který jsou blíž. Jediný Talabekland je s námi spojený. Averland nepůjde, s tím jsme navíc ve válce. A ty mají teda u nás špatný mínění. A koho ještě? No ten Midenland, na tom pracujeme. Northland možná. A Ostland. Ostermark, to s tím jsme taky ve válce. To se můžu kouknout tady vlastně. S kým jsme všim ve válce? Se všema jsme ve válce. Co trpaslíci? S tím asi zhoršují vztahy. To není dobrý. Aby se nám zhoršovaly vztahy s trpaslíkama. Dalšíma. Dá se spojit se s trpaslíkama proti jiným trpaslíkům? Že jako nepřítel mýho nepřítele je můj přítel, tedy jakože ač lidi špinaví, budeme lepší spojenci než vlastní rod trpaslíků, přestože z jiné frakce. Nevím, vyzkoušíme, myslím, že tady už jsme udělali takových věcí a neudělali hlavně, že to tomu asi vůbec neublíží. Tak. Helgartu, tam můžeme jenom upgradeovat, tohle to dělat teďka nebudu. Konec. Hlavně ať se ty upíří hrabata. Je to, že tam jsou furt agenti Marienburgu, když Marienburg už nemá, že Marienburg má ještě sídla. Vy neříkej, že má sídla ještě. Super, další válka. Vyhlásit válku, tato frakce ti vyhlásila válku. Další trpaslíci. Super. Dej jsou trpaslíci. Musíme toto. Ne, už se tam nedostanu. Pojďme rovnou k tomu. Příští kolo teda přepneme na ten druhý režim. Ti se nehejbou, ale zbrojej, ne? Ne, nezbrojej, furt 15. On to vypadá, že to nabývá ten jejich. Ale nezbrojej. Dobře, my se budeme muset asi přesunout.
Prej je to chytré, říká Volkmar, tak asi tomu tak bude. Opatrně polehoučku, jestli tady někdo nečíhá za bukem. Musíme se udržovat v přepadovém postavení, protože kdyby nás někdo načapal, zvlášť trpajzlici, tak asi to nebude úplně košer. Máme nějaký ještě, můžeme ještě navrhovat ty pistolníky, nebo tu domobranu. Jo, já jsem chtěl postavit ten pitomej ten, co? Oh, vodí zdobili Talabak. Můj jediný spojenec. Můj jediný spojenec. Tady vytáhlo Averlandský. Ziflin, co pak chceš? Mírová smlouva, hele, beru. Myslím, že... A, jasně, tak ty nahradí teďka Bretonie, proč ne? Hrozí, že vypukne povstání ve Visenlandu. Máme lovce čarodějnic. Okej. Okay. Můžeme nasadit munitionci na všechno. Výzvěry. To je takový zrovna... A nevím, mně to přijde úplně jako... Platí člověk za něj, platí 230 za kolo a jeho vlastnost je, že o 15% sníží šanci na úspěch hrdiny proti sídlu. To je úžasný. To je tak bombastická vlastnost. Nul. Tady vypukne povstání, což je docela blbé. Obrana je tady všelijaká žádná. Přebytek tady taky není. Přebytek máme v Aldorfu. Nemáme ještě v Aldorfu? 3. Jak to, že mám 3, když jsem měl 3, neměl jsem 2? Já jsem 3, ne? 7 kol? To bude na dlouho, helejte se, to budu muset upgradeovat pár věcí ještě. Takže jednak upgradeujeme tohle. Jednak upgradeujeme asi tohle. Já bych to teďka zabral, jenže jakmile to zaberu, tak já přijdu o velkou část té armády a tady Luen Leoncourt na mě zautočí, což není dobrý, takže já se asi stáhnu zpátky, a oni tam ještě druhou armádu, to je fajn, to jsem nadšený z toho úplně, helejte se, takže já se stáhnu zpátky tady do pustiny a budeme se tu asi skovávat. Ta pustina teda nějakým způsobem, to já bych tohle zboural asi nejradši. 10 kol do... Nemám jak zvýšit ten nárůst toho. A že bychom s Volkmárem asi zajeli do Nulnu. A nebo zajedeme takhle bokem. Pičky. Můžeme... Nemůžeme přichystat přepadení, no tak zajedeme dovnitř až... Se nedá nic dělat, jsem myslel, že zajdeme bokem, dáme přepadení a uvidíme, ale neuvidíme. Škoda. Ona tam stejně jak vznikne pomsta, tam vznikne povstání, takže co se tam bude zrovna hodit. Tady zvedneme a postavíme asi tohle, co můžeme postavit tady v Isleheartu. V Isleheartu můžeme postavit veřejný pořádek, je na tom docela blbě. Můžeme tady postavit tohle samozřejmě, to je docela fajn, to nám zvedne trošku tu obranu, ale můžeme tady postavit ještě teda říšskou pevnost. No. Ale já to vidím asi...
třeba zajistit obranu všem těm našim sídlům, protože každý sídlo je teďka docela zásadně esenciální. A nemůžeme si dovolit přijít o žádný. Tala Beckland evidentně finito. Averland, co chceš? Mírovou smlouvu. Sigmar buď pochválen, dobře, to se mi líbí. Jo, takže on vyjíždí na mě. OK. Tak to je super. To jsem teda potřeboval. To jsme teda opravdu ale potřebovali. Kolik máme regimentů? 7, 8, 8 a 18. Jsme furt jsme tak nějak, jakože úplně ne na tom dobře. Máme ale zkušenější jednotky. Má strašnou ale jízdu. Nemůžeme, kurňa, proti tomuhle nemůžeme útočit jako. To bychom dopadli jak v bitvě bastardů. Proti takový jízdě. S pěchotou jenom naší. Ty král. Tak teďka co, hele? Teďka dvě věci. Buď tam můžeme přesunout Volkmára. Což je počet kol do přebytku 3. Ty vole. Určitě postavíme tohle. Volkmáre. Kolik je? Proč tam nepíšou čísla? proč to mají barvama, proč tam nepíšou čísla? To jsou 4 kola nějaký. No, 5 kol možná. 5 kol. Dobře. A my vydržíme obléhání 13 kol. Pokud zaútočí na férovku, tak si myslím, že bychom se ubránit mohli. Záleží, kolik máme střeleckých jednotek na těch hradbách. Puškaře, nebo pistol. To mají pušky a jsou to pistolníci, ty vole. No to bych... Dobře, 3 a tady máme nějaký taky 3, tady máme 2, takže máme 5 střeleckých regimentů, dobře. A něco na hradby, něco na to, dolů, nemáme tam žádný special, máme tam jenom základ. Mně se tady právě nechce moc opouštět z hlediska toho, té poslušnosti, že jo, toho veřejného pořádku. Já verbovat nemůžu. Pokud se nemýlím, tak verbovat už nemůžu, protože... z dvou důvodů, protože jednak tady nemám žádný budovy k verbování, to je jeden důvod. A druhý důvod, protože jsme v obležení, to je jasný. Já jsem si chtěl jenom ujistit, jestli náhodou třeba ty special jednotky nejdou. Dobrý, no tak my se budeme muset přesunout, halejte se. Tady jsme to trošku snížili, ten pořádek, ale... Počkej, já bych ale se mohl zadat pochodový postavení, že? Projdu já to tím lesem. Snad jo. Jo, ne, neprojdu, evidentně. S naším agentem Tala Beckland mele z posledního. Tala Beckland bude zničen, no. Tala Beckland, z toho se stal taky naše nárazníkový pásmo asi proti těm ostatním frakcím. Necháme si tam hrdinu zřejmě. Tohle potřebuji zabrat. To je na hovno. Co naše vztahy? Ještě kolik já mám peněz? 3324.
To se fakt jenom takhle mírně se to zlepšuje, ty bláho, ty mají tak fakt blbý vztahy, ty. Ty lidi tady. To je hrozný. Karak Ziflin mi teda válku zrušil. Zrušit by jim mohl snad brzo i ten Karak Norn. Jak to tak vidím. Artois, s tím abychom si mohli zlepšit vztahy kvůli obchodování zase. Co? That he cannot already find in his vast, if tainted land. No, zas tak velká země to není. Zkusíme jim nabídnout nějaké dary. To samý ještě Northlandu, tam ale myslím, že to bylo trošku dražší. 1155. Ale můžeme si aspoň vyzkoušet, zdali pak... to zvýšení vztahů bude úměrný té částce, kterou dáváme. A nebo ta částka se vypočítává podle něčeho jiného. Ona se určitě vypočítává podle něčeho jiného. Asi podle velikosti té země, nebo určitě ne síly armády teda. Ale zdali pak navýšení našich vztahů bude odpovídat tomu, kolik jsme zaslali peněz, protože Midlandu jsme zaslali nějakých 500 a vztahy se nám zlepšily o 9. Takže teoreticky to bude tak za 18 ty vztahy. A to je přesně tady ten problém. My se tady mrcasníme, ale mír, trpajzlici. To už tady bylo jednou, jasně. Ono, my tady máme nějaký spory mezi těma jednotlivýma frakcema a mezi tím prostě z východu na nás míří vlna nemrtvejch. Je potřeba asi do nějakého to 50. kola urovnat ty vztahy. Velení minus 10 při boji proti lidem, to není moc dobrý. 1500 se docela hodí, ale veřejný pořádek taky zrovna není dobrý, ale dobře, tak vezmeme zpátky. Samozřejmě, že se tam nemůžu projít tím lesem, to je jasný. Hele, nemáme ještě nějaký jiný postavení. Ne, to je jediný naše postavení. Se tady úplně nepovedlo. Co můžeme? Úkladná vražda. Nebude moc velká šance. 35%. Můžeme zkusit. Můžeme zkusit, proč ne? Tady míří na naše hranice, máme spolu ve válku. Ty kráso? Gunter Smrtonož? Dostal svému jménu? Gunter dostal svému jménu? Dobře ty, Guntre. Dobře ty, sbírač kostí, zajaci chcení po bitvě plus 12%. To by bylo lepší ale dát tomu. To by bylo lepší dát komu jinému. Guntre. Z tebe uděláme agenta teda. A já se potřebuji kouknout na Volkmára. Je zajímavý, že oni nedostávají žádný zkušenosti, ty naši. Je to strašně pomalu. Posel. Rychlost kampaně. Já mu nemůžu dát. Je zajímavý, že já nemůžu dát nic. Já můžu jenom odebrat. Ne. Jak to, že mu nemůžu dát už tam toho? Zvláštní. Mučitelský meč. Úderný meč. Talisman nic. Mučitelská koruna. Počkej, dodáme Dolfovi. Dolfovi dáme lektvar rychlosti. To se mu bude hodit.
Učitelský meč, proč ne? Šance, že vypadne kouzelný předmět. Jo, to je zajímavý, že... Že ne všechny ty... stoupence já můžu dosadit všem hrdinům. Dobře. Okay. Tak. Co teda ty naše vztahy? A tím to dneska zakončíme. Opět ani zde se nebojovalo. To je hrozný, co? Žádný boje. Já mám tak... Naprd, tady se nám to zhoršuje strašně. Já mám tak naprd vlastně tu strategickou část té mapy, že se nedostanu k té taktické, že prvé musíme vylepšit tu taktickou část té mapy a pak až tu strategickou, prvé musíme vylepšit tu strategickou, až pak se můžeme dostat k té taktické. Tak, vztahy, dary. Dary. 9. Aha, tak je evidentně jedno, kolik jim pošleme. Zlepší se to stejně blbě. Příliš se to nezlepšilo tedy. To je vidět. Jak je to, ještě jsme to posílali Artois, tam se to trošičku zlepšuje. Můžeme to podpořit nějakou smlouvou. Můžeme příliš to podpořit. Zkusíme to ještě podpořit takhle. My z nich dostaneme pak obchod. Ono... Respektive, ono to bude potřeba dostat do nějaký tý, určitý hodnoty, ten postoj. Pak můžeme začít mrskat smlouvy, které to budou zvedat sami a pak můžeme obchodovat. Uvidíme, zkusíme to takhle, uvidíme, jak to ovlivní. U elfů to tak funguje teda aspoň. U elfů to tak jde. Tady jsme se pohli, tady je všechno hotový. Takže to necháme už všechno na příště. Já vám teda moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za říši. Příště tady bude bitva. Ať už s Volkmárem, anebo bez Volkmáru, asi tak počítám. Volkmár tam sice dorazí, ale nebude moc bojovat, takže on teoreticky dorazí jenom k tomu. Přijdeme k tomu, bude unavený teda chudák. No. Ale jo, to bychom snad měli zachránit. Války se tak nějak jakože... zlepšili, vztahy se trošku zlepšují, oni se zase zhorší časem, budeme muset osídlit nový sídla zase. Všichni nám teda se všema jsme teďka, my jsme fakt se všema, s kým válčíme už jenom, s Bretonií, s Marienburgem. Marienburg už je bez sídla, tak co sakra, proč ta frakce ještě existuje? S Ostermarkem, s klan Angrundem a s Upírama, jasně. Tak to je v pohodě. Tak jo, hele, ještě jednou díky a mějte se. Čau.